Akciové trhy za sebou mají další úspěšný týden. Americký index S&P 500 si připsal mírný růst a dokázal se poprvé od loňského října vyhopnout zpět na hranici 2900 dolarů. Pomáhá mu k tomu také výrazné snížení rizikových přirážek, které má na svědomí prostředí nízkých úrokových sazeb a absence výraznějších politických rizik, ke kterým přispívá vidina dosažení obchodní dohody mezi USA a Čínou. Nový týden bude na nově příchozí makro bohatý a bude zajímavé sledovat, zda nová čísla potvrdí oprávněnost ustupujících obav z ekonomického zpomalování. Na řadu přitom budou přicházet i čerstvá korporátní data, protože se naplno rozjede výsledková sezóna. Minulý pátek přimě překvapila svými výsledky banka JP Morgan a dnes čekáme nová čísla od bank Goldman Sachs a Citigroup. Na makro pak bude pondělní sánce chudší a za pozornost tak bude stát jen odpoledne zveřejněný ekonomický výhled Bank of Canada.